ale... Kup se dům, když ti manuál nestačí! Počkejte na nás! Pan Štelce, řekněte pravdu, že nás zablokoval nějaký idiot! Ne, ne, ty neříkej, idiot! Jo? Čo je zase toto? Karma. Odpusťte mi to, já jsem vám zničila auto. Já jsem úplně zničila celý život. Zase tě to začne ťahat do Afriky. Já už se tak nechcem. Mama se nechcela rozvázať. A já se o tom nechcem bavit. Já mám tento víkend volno, takže můžem jít s vámi. Jak? No to ještě nevím, ale asi autom. Mám jogový víkend. Namaste. Tak to jdeme s tebou. Na to zabudnite. Na Havaji to bylo větší. Větší, jaký to bylo dražší, že jo? Vy jste fakt přijel. Vy co vám to slúbil? Môže vás dať na spoločnú izbu. Co? Čo? Za mňa v pohode. S nimi? OK, tak zastávame. Tak on sa rozvede a chodí cvičiť jogu medzi sami ženský, to ti není podezřelý. Chlapi sú hovada. Tak co? Vystavíme permanentku? Mama celá žiari. Náš otco je tu tiež nejaký vysmiatý. Myslím, že mi prospievate. No, Peter, páči sa ti moja mama? Co to je za otázku? Poďme súťažiť! Jedna nula! Mami? Čo ty tu robíš? Ja bych tomu vážne chtěla dát ešte šanci. Piano! Nebo co? Co jsi mu tady vykládala? Sama si říkala, že nechceš rozbíjet rodinu, která má šanci dát se zase dohromady. No, tak teď už ji nerozbiješ.